oznámí všechno. Amen. Tady je napsáno, když budeme dál číst, Jan 16. kapitola 13. verš. Jakmile však přijde on, duch pravdy, uvede vás do veškeré pravdy, neboť nebude mluvit sám, to je hodně důležité pochopit, neboť nebude mluvit sám ze sebe, ale bude mluvit, co uslyší. Od koho to uslyší? No, od Boha Otce. On to uslyší. Říkali jsme si, že on je od Otce. On vychází od Otce. To Duch Boží. Takže Bůh k nám promlouvá skrze svého Ducha Božího. Amen. Všechno, co slyší Duch Svatý, to nám mluví. Takže ty slyšíš hlas Ducha Božího. Takže Bůh Otec skrze svého Ducha k tobě mluví. Jo, takže je to Duch Boží, který k tobě mluví. On nemluví sám, jak říká Boží slovo, ale bude mluvit, co uslyší. Sám Ježíš říkal, že mluví jenom to a dělá, co mu ukazuje Otec. Amen. A skrze koho? Skrze Ducha Božího. To znamená, sám Ježíš byl pokřtěn Duchem Božím. Takže on prostě byl také naplněn Duchem Svatým a pokřtěn Duchem Svatým. Proč? Aby mluvil a byl napojen na Boha Otce. Takže je to důležité, aby si byl znovu zrozen. Pán bude slyšet Boží hlas, jinak ne, proto lidi nám nerozumí. Oni nemůžou slyšet Boží hlas. Samozřejmě někdy Bůh udělá výjimku, protože on tak miluje člověka, že prostě on udělá všechno. I sám k němu promluví. A mně se to stalo dvakrát, než jsem přijmula Pána Ježíše. Poprvé to bylo, když jsem... Když si vystupovala z tramvaje a slyšela jsem, nevystupuj, opravdu jsem to slyšela ve svém nitru. A to jsem nebyla znovu zrozena. Ještě jsem nevydala svůj život Ježíši. No ale já jsem neposlechla ten hlas, já jsem vystoupila a srazilo mě auto. Ale díky Bohu, že mě dneska nic není, to je na svědectví, ale musela jsem si projít těžkou cestou, když jsem měla vlastně strhání vaziva po celé páteři, měla jsem vykloubenou krční páteř, nemohla jsem chodit a musela jsem se všechno učit, měla jsem těžký otřes mozku. Sám vlastně policie sama řekla, že vůbec nechápe, jak to moje hlava přežila. Ten náraz, ale prostě já jsem to přežila, díky Bohu, i když jsem ho neposlechla, takže já jsem slyšela Boží hlas v tu chvíli. A pak jsem slyšela prostě Boží hlas, když jsem umírala na zápal plic, protože když jste zaslíbené dítě Boží, ďábel ví, jak si vás Bůh použije, tak se vás snaží zabít a mě se snažil už zabít od mala. Jednou budu vydávat svědectví a já ho vydávám i teď, ale dnes nechci o tom mluvit. Ale jenom abyste věděli, čím já jsem prošla, čím. Stáli jsme prostě na kolejích v autě a můj otec nemohl prostě nastartovat auto, jel proti nám rozjetý vlak a on na poslední chvíli vlastně nastartoval a ten vlak pak přejel, takže nám se podařilo ujet. Pak byla další situace, kdy prostě jsem měla ráda, když jsem byla malá kolotoče a seděla jsem na kolotoči a vlastně jezdila jsem na tom kolotočí a najednou prostě rodiče řekli, ne, ty už nepůjdeš na ten kolotoč, už nepůjdeš a já jsem se zlobila na ně tenkrát a prostě chtěla jsem za každou cenu, víte, co se stalo, ten kolotoč spadl. Takže vím, že Bůh si použil moje rodiče prostě a zachránil mě život, pak mě bylo necelých 10 let. Jsem prostě dostala dost závažnou nemoc, hnisavou angínu a vynechávalo mě srdce, až mě museli vlastně odvést do nemocnice a maminka moje udělala zásadní věc a věřím, že Bůh si ji vedl v té sanice. A ona mě přidala Bohu, ona se modlila, aby mě Bůh zachránil a když mě Bůh zachrání, že mu budu patřit a že mu budu sloužit. Takže toto udělala, když mě bylo necelých 10 let. A od té doby prostě už vlastně, už od malička mě ďábel usiloval o život skrze různé nemoci, skrze různé okolnosti, kdy mě hrozila smrt. A pak prostě, když jsem byla vydaná Bohu, haleluja, tak Bůh pracoval na mým srdci. Ale ještě nebyl ten čas a já jsem přijmula Pane Ježíše až v dospělosti, až jsem byla v dospělá. A věřím 14,5 let a můžu vám říct, že vlastně od začátku svého spasení a znovuzrození prostě se snažím naplno jít za Bohem a věřím, že jsem dostala obrovskou milost v tom, že
jsem se setkala s Ježíšem. A já vám můžu říct, že kdokoliv se setká opravdu s Ježíšem tváří tvář, jeho život nezůstane stejný. A já jsem Bohu opravdu velmi vděčná, protože jsem umírala na zápal plic a viděla jsem obrovské světlo, slyšela hlas a dnes vím, že to byl Ježíš. A on mi říkal, neboj se, já tě zachráním. Vnímala jsem pokoj a vlastně jsem se s ním setkala. Říkám, Bože, jestli ty mě zachráníš, já budu říkat, že jsi živý. A od té doby prostě, od této chvíle, kdy se mě Bůh dotkl, vám můžu říct, že jsem věděla, že jdu hříšnou cestou, že hned jsem věděla, co dělám špatně a že se toho musím vzdát, aniž by mi někdo něco řekl. Já jsem to položila všechno hned, všechno jsem napravila. Proč? Protože jsem byla vděčná Bohu prostě, že mě zachránil. A koho Bůh opravdu prostě hodně odpustí, ten ho velmi miluje. A můžu vám říct, že prostě udělala jsem spoustu špatných věcí ve svém životě. Bůh mě od všeho prostě vysvobodil, on mě očistil, udělal ze mě jiného člověka. A hned ze začátku prostě mého znovuzrození, protože jsem se znovu zrodila tak, že jsem přijmula Pana Ježíše, tak, že jsem šla do obchodního domu, kde Bůh si použil jednoho bratra, který stál zrovna u pokladny a platil tam nákup. On začal mě mluvit o Ježíši, takže vydávejme opravdu svědectví a proto tak mám hodně silně na srdci mluvit lidem o Ježíši. Já mluvím buď to osobně, vlastně, kdy mě Bůh vede, Duch Boží, samozřejmě jenom když mě vede On, protože jenom dělám to, co mě ukazuje můj otec, nebo kážu na náměstích, anebo na různých místech. Takže můžete se podívat i na má videa, která mám na YouTube. A chci pozbudit prostě i křesťany, aby opravdu kázali evangelium, jak říká Boží slovo, vhod i nevhod. Opravdu kažme evangelium, protože je to záchrana duši, je to záchrana lidí a peklo je na věky. A my si nedokážeme jako lidi vůbec představit, jaké peklo je. Ale díky Bohu, že tam byli někteří lidé, kteří o tom svědčí. Ale i tak, buď to neprožiješ ve svém životě, tak nikdy si nemůžeš představit, jaká ta situace je prostě těžká a jaké je to místo. Takže chci vás pozbudit, opravdu kažme evangelium. Nedívejte se na to, co lidi budou říkat, co budou dělat, prostě běžte. A můžu vám říct, že já nedělám z povinnosti, nesloužím Bohu, ale sloužím Bohu od začátku svého spasení z lásky, vděčnosti. Protože jsem mu vděčná za to, co on udělal pro můj život. Takže ten bratr mě kázal evangelium, řekl, že je potřeba, abych přijala Pana Ježíše do svého srdce, abych mu vydala svůj život. Začal mě citovat Boží slovo, které já jsem vůbec neznala. A ve své hlavě a ve své přirozené mysli jsem prostě nemohla to pochopit, protože naše mysl je omezená. Ale vlastně ve svém vnitru, ve svém srdci jsem viděla, musím to udělat. A Bůh mluvil do mého srdce, že to mám udělat. Tak jsem to udělala a vyznala jsem Pana Ježíše do svého srdce. Od té doby přišel pokoj, o kterém mluvím. A tento pokoj mě už nikdo nevezme. Takže tak začal můj život s Bohem. Takže Bůh mě několikrát zachránil. Haleluja. Takže Duch Boží tě povede. Duch Boží je ten, který vlastně vychází od Boha Otce. Je to Duch Boží, který ti oznamuje všechno, co slyší. Takže on nejedná sám za sebe, ale on dělá a mluví jenom to, co mu Bůh Otec prostě přikazuje. Amen. Takže nauč se spolupracovat s Duchem Božím, protože je to hodně důležité pro tvůj život. Takže je to Duch pravdy. Jak říká 13. verš, Duch pravdy uvede vás do všeliké pravdy, neboť nebude mluvit sám za sebe, ale bude mluvit, co uslyší. Takže tento Duch Boží, tento Duch pravdy nás uvádí do veškeré pravdy. Takže když se podíváme ještě do 14. kapitoly, 26. verš, takže Jan 14. kapitola, 26. verš, je napsáno, ale přímluvce, Duch svatý, kterého pošle Otec ve jménu mém, ten vás naučí všemu a připomene vám všechno, co jsem vám řekl. Takže Boží slovo nám říká Jan 14. kapitola 26. verš. Ale přímluvce, Duch svatý, kterého pošla Otec. Takže tady je jasně vidět, že Bůh Otec poslal Ducha Božího, Ducha svatého. Haleluja, Ducha pravdy. A ten vás naučí všemu.
Takže on vás naučí všemu, Duch Boží, a připomene vám všechno, co jsem vám řekl. Takže dokonce ještě připomene. Takže Duch Boží nám připomíná, Duch pravdy, přímluvce, on je přímluvce, takže tady vidíme, že on není jenom Duch pravdy, ale je také přímluvce. On je utěšitel. Další charakter Ducha Božího je, že on je utěšitel. On vás utěšuje, když si procházíte těžkou věcí, voláte k Bohu o pomoc, přijde Duch Boží a on vás utěší. A vy vnímáte prostě, někteří jsou citlivější a vnímají, že někdo kolíbá. Říkají, je, já jsem Boží náručí. Proč? To vnímáš Ducha Božího, je to Duch Boží, který prostě, on tě utěší. On je utěšitel. Haleluja. Je přímluvce, je utěšitel, je duch pravdy. Haleluja. Takže on nás naučí. To znamená, on je učitel. Tady Boží slovo říká, ten vás naučí všemu. Takže je učitel. On nás učí. Takže nejlepší škola, co můžeš mít, je škola Ducha svatého. Takže Duch svatý tě naučí. Amen. A dokonce ti připomene. Haleluja. Říká, připomene vám. Připomene vám všechno, co jsem vám řekl. Takže další funkce Ducha svatého, jaký on je, to je jeho charakter. Haleluja, on připomíná nám Boží slovo. Připomíná ti, i když někde něco zapomeneš. Já říkám, Duchu Boží, kam jsem to dala? No, tak Duch svatý mě to ukazuje. Amen. Připomíná, Duchu svatý, prosím tě, připomeň mě tu situaci. Připomeň mě to řešení do té situace. Připomeň mě ten sen, Duchu svatý. Co to znamená ten sen, Duchu svatý? Mluv ke mně skrze Boží slovo. Jo, takže Duch svatý vám bude připomínat. Takže on vám připomíná. Když zapomenete, to je úžasný, tak Duch Boží vám to připomene. Co jste chtěli říct, vám připomene. Říkám, Duchu svatý, připomeň mě, nebo se modlím, Duchu svatý, připomeň mě, jak se jmenuje ten člověk, protože hodně používám jména v kázání, oslovuju lidi. Haleluja. Takže říkám, Duchu svatý, připomeň mě, jak se ten člověk jmenuje, a Duch Boží vám to prostě připomene. Haleluja. Takže můžeme číst dál. Takže Duch Boží, říkali jsme si, že nám připomíná. Amen, připomíná. Řekl Ježíš, připomene vám všechno, co jsem vám řekl. 27. verš. Pokoj vám zanechávám, svůj pokoj vám dávám. Ne jako dává svět, já vám dávám. Vidíte tady, co jsme říkali. Takže ne pokoj máš, který dává svět, ale kdo vám dával? Já vám dávám. To znamená, Ježíš řekl, já vám dávám ten pokoj. Ať se vaše srdce nechvěje ani neděsí. 28. verš. Slyšeli jste, že jsem vám řekl, odcházím a přijdu k vám. Jestliže mě milujete, měli byste se radovat, že jdu k Otci, neboť Otec je větší než já. 29. verš. Řekl jsem vám to nyní předem, abyste potom, až se to stane, uvěřili. Jo, takže Ježíš říkal věci dopředu. Amen. Aby uvěřili, že to tak je. Již s vámi nebudu mnoho mluvit, neboť přichází vládce tohoto světa. Proti mně nic nezmůže. 31. verš. Ale svět má poznat, že miluji Otce a jednám, jak mi přikázal. Vstaňte, pojďte odsud. Amen. Haleluja. Takže Duch Boží, Duch svatý, připomíná nám, je přímluvce, přimlouvá se za nás, zjevuje nám pravdu, takže je to Duch Boží. On je přímluvce. On nám ukazuje pravdu. Haleluja. Sláva Bohu. Takže se podíváme do 15. kapitoly, 26. verš. Až přijde přímluvce, kterého vám pošlou od Otce Duch pravdy, jenž od Otce vychází, ten o mně vydá svědectví. Takže říkali jsme, on vychází od Otce. Ten o mně vydá svědectví. Takže jedině Duch svatý. Když poprosíte Ducha svatého, Duchu svatý, ukaž mi, kdo je Otec. Ukaž mi, kdo je Ježíš. A když se ptáte, on vám ukáže, kdo, haleluja, vydá svědectví. Je to Duch Boží, Duch pravdy. Takže on vydává svědectví. Haleluja.
A když se podíváme do toho 27. verše, tak vy vydávejte svědectví, nebožte se mnou od začátku, vidíš? Takže také ty vydávej svědectví. Amen, je to příkaz. Nauč se, že cokoliv říká Boží slovo, že budeš poslouchat. Amen, je to hodně důležitý. Že co říká Boží slovo, je příkaz pro tebe. Čím dřív to pochopíš, tím to bude lepší pro tvůj život. Takže se podíváme do Lukáše, do 24. kapitoly 48. verš. Takže Lukáš, 24. kapitola. Takže Lukáš, 26. kapitola, 24. kapitola, pardon, 48. verš. Takže Lukáš, 24. kapitola, podívejme se spolu na to, haleluja. Nedávno mě dávala jedna sestra otázku, máš připravené kázání, připravuješ se dlouho na kázání? Tak jsem mi odpověděla, ne, vůbec se nepřipravuju na kázání, protože nechávám Ducha Božího, jak prostě chce on skrze mě mluvit, protože on ví, co každý z vás potřebuje. Takže nechávám se vést Duchem Svatým, nechávám se vést slovem, otevři ústa svá a já je naplním. Samozřejmě, když by mě vedl Duch Boží, aby si dělala přípravu, budu si ji dělat, ale on mě k tomu nevede. Takže nechávám se k dispozici, ať mluví to, co on chce mluvit. Takže 24. kapitola, jsme říkali, Lukáš 24. kapitola, 48. verš, vy jste toho svědky. 49. verš, hle, sesílám na vás, co slíbil můj otec, zůstaňte ve městě, dokud nebudete vyzbrojeni moci z výsosti. Haleluja, takže vy jste toho svědky. Amen, ty jsi svědek, ty jsi taky Ježíšův svědek, to nebylo jenom pro apoštoly, nebylo pro učedníky, ty jsi učedník taky, kdysi. Amen, ty jsi svědek, ty jsi Ježíšův svědek, ty máš vydávat svědectví o Ježíši, máš vydávat svědectví o Bohu, to je příkaz, ty jsi svědkem. Hle, sesílám na vás, co slíbil můj otec, koho seslal? No Ducha Božího, moc. Zůstaňte ve městě, dokud nebudete vyzbrojeni moci z výsosti. Amen. Haleluja, dostali zmocnění Ducha Svatého. Pozor, nezajmenujme si jednu věc. Když přijmeme Pána Ježíše do svého srdce, žije v nás Duch Boží. Amen. Ale pak jsi zmocněn Duchem Svatým. To znamená, když někdo na tebe vkládá ruce, haleluja, jsi naplněn Duchem Svatým a začneš mluvit novýma jazykama. To je znak toho, že jsi naplněn Duchem Svatým. Když se podíváme do skutku, do první kapitoly, jak se to projevuje, haleluja, haleluja, takže skutky první kapitola, jak byli pokřtěni učedníci Pána Ježíše, haleluja, takže skutky první kapitola, 4. verš, když s nimi byl u stolu, nařídil jim, aby neodcházeli z Jeruzaléma, čekejte, až se splní Otcovo zaslíbení, o něj jste ode mě slyšeli. Amen. 5. verš. Jan křtěl vodou. Vy však budete pokřtěni Duchem Svatým, až uplyne těchto několik dní. Jo? Takže pokřtěni Duchem Svatým. To znamená, prošli křtem Duchem Svatým. Haleluja. A byli naplněni Duchem Svatým. Takže když se podíváme do skutku 2. kapitola, 1. verš. Když nastal den letnic, byli všichni zhromáženi na jednom místě. Náhle se strhl hukot z nebe, jako když se žene prudký vítr a naplnil celý dům, kde byl. 3. verš. A ukázali se jim jakoby ohnivé jazyky, rozdělili se na každém z nich, spočinul jeden. A všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali ve vytržení mluvit jinými jazyky, jak jim Duch dával promluvat. Vidíš, tady jasně vidět, že všichni nemluvili stejným jazykem. To je ono. Ale jak jim Duch dával promluvat. Takže já bych mohla to říct i tak, jak tě Duch Boží vede. Dělej to, co máš dělat, jak on tě vede. Nekopíruj někoho, oni nekopírovali. Haleluja. To, co dělal Duch Svatý jednomu, oni se nechali vést Duchem Svatým, jak jim dával promluvat. Takže každý měl jazyk, to znamená, když jsi naplněn Duchem Svatým, haleluja, tak pak mluvíš novýma jazykama, tak se to projevuje. Každý člověk, který není naplněn Duchem Svatým, to znamená, neprožije křest Duchu Svatém,
nemluví novýma jazykama a proto ti nemůže rozumět. Ani nemůže, protože není náplněn Duchem Svatým, proto ti nemůže rozumět. Takže se nepokoušej prostě ani vysvětlovat lidem prostě.